Tak dobrý den, vítám vás všechny, kdo jste tady fyzicky přítomní v kapli ve Voršilské 1. I ty, kdo jste online a sledujete nás, ať už teďka paralelně v tuto chvíli nebo někdy se zpožděním ze záznamu. Já jsem Hynek Trojánek, pracuji v organizaci Juridicum Remedium, která je součástí konsorcia, která projekt Digitální doba s lidskou tváří organizuje. A vítám vás tady u druhého panelu, který se jmenuje Média v digitální době. A rád bych tady představil hosty, kteří dneska přišli. Bohužel rovnou na úvod musím omluvit pana Černého, předsedu Syndikátu novinářů v České republice, který se omluvil z důvodu nemoci, nebude přítomný. Nicméně tady vítám Kateřinu Trukovou, která je akademická výzkumnice z Institutu komunikačních technologií a žurnalistiky. Vítám tady Michala Majovského, klinického psychologa, psychoterapeuta, supervizora a přednostu kliniky adiktologie první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Vojenské fakultní nemocnice. A v neposlední řadě tady vítám také Jana Cibulku, který je redaktorem serveru iRozhlas.cz a věnuje se technologiím datové žurnalistice a svobodnému přístupu k informacím. Zároveň tady na úvod musím transparentně zmínit, že s Honzou se znám, s Kateřinou se taky znám, byť ne tolik jako s Honzou, takže Honzovi i Kateřině budu tykat, panu Majovskému budu vykat, ale kdo ví, možná si tady po této seanci budeme také tykat. Připomínám, že můžete pokládat otázky, ať už tady živě zvednutím ruky. Mně se právě nedávno na jedné konferenci stalo, že tam byla k dispozici pouze aplikace Slido, kvůli které jsem se já s hloupým telefonem nemohl zúčastnit, takže se můžete fyzicky tady zvednout ruku a zeptat se po konci, až vás tady vyzvu k diskuzi, anebo se můžete ptát i online na aplikaci Slido, jejíž kód vidíte napsaný v prezentaci, tam můžete položit dotaz. Struktura tohle panelu, stejně jako panelu předchozího, bude ta, že jednotliví tady diskutující přednesou příspěvky a následně budeme diskutovat jak nad těmito příspěvky, tak šířej nad tím, jak technologie ovlivňují média a novináři, kteří v nich pracují. A poprosil bych teda jako první Kateřinu, která představí výsledky výzkumu. My už jsme se na ně trošku dívali tady dneska ráno na tiskové konferenci. Kateřina ještě trošku rozšíří a přidá tam další data, které na té tiskové konferenci zmíněny nebyly. Takže tímto jí předávám slovo. Tak já děkuju za slovo. Já se teda v tom svém příspěvku zaměřím na to, že představím výsledky výzkumu z hlediska toho, kdo vlastně v českých médiích pracuje, kdo jsou ti naši respondenti, ať už tedy novináři, tak i ti ostatní účastníci výzkumu, pracovníci v českých médiích. A také představím externí, interní vlivy, které jejich práci ovlivňují. A dále se pak dostanu k tomu, jakou oni sami mají představu o svých čtenářích, posluchačích či publiku, na což tedy pak naváže příspěvek tady pana Majovského. Tak, co do velikosti sídla, odkud ti naši respondenti, pracovníci v médiích pochází, tak celá třetina našeho vzorku pocházela z Prahy. Co se týče těch jiných větších měst, tak tam bylo zajímavé, že jich bylo pouze 15% a zbytek tedy pocházel z menších měst nebo z vesnic. V dětství bylo patrné, že už jejich příbuzní rodičové či jiní blízcí je vedli k aktivitám, které s médií souvisely. To znamená, že 72% našich respondentů přiznávalo, že v dětství byli vedeni k četbě beletrie, více než polovina si jich také budovala vlastní knihovničku a sledovala pravidelně zpravodajství a publicistiku. Z našeho výzkumu také vyplynulo, že pakliže rodiče či jiní blízcí příbuzní byli novináři, tak obrazně řečeno to naše respondenty také více táhlo k tomu zajímat se o práci v médiích. Dalším aspektem, který jsme sledovali v našem výzkumu, byl rodinný stav a počet dětí, kteří pracovníci v médiích, jejichž práce je často označována jako náročná,
časově i teda co do nějakých schopností, tak se ukázalo, že necelá polovina z nich je bezdětných, a nebo dalších 45% má maximálně dvě děti. Necelá třetina z nich je svobodná, a ačkoliv tedy další necelá polovina je v nějakém svazku, je zde také velké procento těch, kteří tento svazek ať už dobrovolně nebo nedobrovolně ukončili. Dále jsme se také zaměřili na jejich vzdělání. I tady je vidět, že ať se mluví o tom, že novináři, respektive pracovníci v médiích, stále častěji mají kromě toho novinářského také jiný background, tak více než polovina z nich se specializovala na svůj obor již na vysoké škole. Tady je nutné podotknout, že zde jsme měli zařazeny i ta technická povolání nebo marketing, který s médií souvisí, takže to může být svým způsobem zkreslené co do vzdělávání novinářů, ale stále se tady ukazuje, že ten vzdělávací kurz, který je taky výstupem projektu, má potenciál ovlivnit poměrně velké množství lidí, kteří pak nakonec v médiích pracují. Když jsme se respondentů ptali na to, jestli je studium toho oboru, který studovali, dle jejich názorů nejlepší přípravou pro výkon profese, odpovědi se zde různily. Necelá polovina tvrdila, že rozhodně nebo spíše ano, s čím na druhou stranu bylo zajímavé, že pouze 6% o tom bylo jasně přesvědčeno. Na druhou stranu zhruba stejné množství se domnívá, že by jim asi více prospělo nějaký buď to jiný obor vzdělání, anebo jiný typ vzdělání. To, jaké články pracovníci v médiích publikují, ovlivňuje dle jejich názoru statistika čtenosti na webu média, a to z více než 60%. Poté taky datová analýza chování jednotlivců a statistická reakcí na sociálních sítích média. Tady se ukazuje to, že ta data opravdu v dnešní době hrají významnou roli ve výběru obsahu. Pak jsme se ptali samotných novinářů, kterých tady byla necelá pětistovka v našem vzorku, jaké mají tématické zaměření. Zde bylo možnost zvolit více těch zaměření a řada našich respondentů to vzhledem k povaze jejich práce udělala. Vede tady domácí zpravodajství následované politikou, ekonomikou a zdravotnictvím, a z těch soft témat se mezi pět nejčastěji uváděných dostala kultura. Dále jsme se zaměřili na hodnotovou a politickou orientaci novinářů. Zde se ukázalo, že novináři se poměrně často řadili k nějakému myšlenkovému proudu liberál versus konzervativec. Poměrně často ve více než polovině případů se identifikovali buď to silně nebo středně silně jako stoupenci ekologické politiky. Zde se také ukazují poslední trendy, které hýbou společností. U těch dalších nabízených možností již tak silná identifikace nebyla. Teď se dostáváme k tomu, co podle našeho výzkumu práci novinářů ovlivňuje. Nejprve jsme se tedy ptali na ty interní vlivy v rámci redakce, v rámci pracoviště. Zde nepřekvapivě byl na prvním místě zmíněn časový tlak a pracovní termíny, které je v jejich práci samozřejmě tlačí a mohou ovlivňovat její kvalitu. Také profesní zpravodajské postupy a standardy ovlivňují práci novinářů buď to mimořádně silně nebo velmi silně v polovině případů. A vliv
mají také konvence etická kritéria užívaná v redakci nebo vedení média. Poměrně zajímavým zjištěním bylo, že co do interních vlivů, pracovníci v médiích nepociťují vliv vlastníků, nebo v pouze velmi malé míře. Mimořádně silně ho pociťují pouze 3% z nich. Nyní se tedy přesouváme k těm externím vlivům. Zde tedy přiznávají pracovníci v médiích, že jejich práci ovlivňují čtenáři, posluchači a diváci, respektive jejich chování. Také samozřejmě mediální zákony i inzerenti. Co se ukázalo jako zajímavé, je to, že respondenti přiznávají, že jejich práci ovlivňují konkurenční média, ale přiznávají to, že ovlivňují částečně anebo okrajově. Tyto dvě možnosti zaškrtlo přes polovinu respondentů. Co se týče kolegů pracujících v jiných médiích, tedy konkurence, tam pracovníci v médiích přiznávají, že jejich konkurence ovlivňuje, ale je tomu ve velké většině případů pouze okrajově nebo částečně. Co se týče konzumentů médií, respektive toho, jak je vnímají samotní pracovníci v médiích, jsou ke svým konzumentům docela skeptičtí, protože tvrdí, že většina z nich se zajímá více o denní zprávy než o analýzu dlouhodobých trendů. Na druhou stranu jim přiznává to, že se zajímají o politiku, jsou digitálně zdatní a přistupují k mediálním obsahům kriticky. Pracovníci médií si nemyslí, že jejich čtenáři nebo posluchači jsou snadno manipulovatelní, respektive je o tom přesvědčeno pouze 6% z nich. To by bylo z představení toho výzkumu, respektive té části, které se týkalo charakteristiky těch našich respondentů vše, a já předávám slovo dalšímu panelistovi. Děkuji, příjemné poledne, dámy a pánové, ode mě. Já si k tomu stoupnu, protože já u toho potřebuju stát. Já jsem dostal nelehký úkol se s tím nejdříve seznámit, protože jsem nebyl u zrodu té studie, když se designovala, a zaujalo mě především to, že se podařilo sesbírat opravdu velmi zajímavý vzorek, protože přece jenom tenhle ten počet u podobných studií nebývá obvyklé. To znamená, že i to rozložení je už natolik zajímavé, že se s tím, co si pracovat dá, i z takových oborů, jako jsem já, přestože charakter těch položek umožňuje spíš trošičku takovou spekulativnější interpretaci, než že bych se toho až tak moc mohl držet, pokud jde o taková témata, jako je duševní zdraví u novinářů a případné problémy, které tam lze nahlížet. Přesto tam vylezlo pár věcí, které za zajímavé považuji, pokud se mohu k tomu posunout. Tak, ten začátek je takový velmi nepřekvapivý a potvrzuje jednu věc, že v zásadě novináři jsou kritičtí a sebekritičtí, že mají náhled na ty věci, a to porovnání o tom, jak to bylo na začátku a jaké měli vize s tím, kam se posunuli, je vlastně z hlediska té jejich reakce poměrně zajímavá právě v tom, že doopravdy pravděpodobně asi všichni máme, když vstupujeme do toho svého oboru, představu, že nás to bude dobře živit, a ten náraz prostě v nějaké chvíli je docela veliký, když zjistíme, že takto sofistikované profese prostě až tak dobře neživí. Takže vlastně taková ta určitá míra rozladěnosti, případně možná to přijítí o ten romantický pohled na život, že mě vysoké vzdělání a dobrá pozice ve společensky uznávané profesi bude dobře živit, tak ten náraz je asi poměrně veliký, takže nepřekvapí, že to vlastně o tolik předběhne ty ostatní položky. To, co je na tom vlastně potom zajímavého, že do pozadí ustoupily ty ostatní, a naopak oni zase vystupují v těch dalších, to znamená, tady jenom upozorňuji znovu, toto je ten střet mezi tím, když vstupuji do profese, a tím, jak se na to dívám dnes.
Tak a teď právě to zajímavější, do jaké míry je pro vás při vaší práci důležitá. A tady vidíte, že ta dominance na té straně profesní seberealizace, jistota zaměstnání a společenské uznání najednou vlastně kus poskočí. A je tam najednou ten moment, že toto zůstává to důležité. To znamená, je to to, proč jsem tu profesi šel dělat. A současně i ta míra vlastně toho, že si v tom můžu něco rozhodovat já, jsem tam zodpovědný sám za sebe a současně vlastně ale potom, a to bude v těch dalších položkách, tak s tím vlastně velmi dobře koresponduje to vnímání své vlastní profese jako poslání, jako naplnění něčeho vyššího. A ta vysoká míra, nebo respektive demonstrovaná a citlivě vnímaná vysoká míra vlastně profesní a lidské integrity, která se tam vlastně docela tím táhne, jak červená nit. A tady na tomhletom jenom si dovolím tu nahrávku, vlastně právě ten moment té profesní seberealizace a současně to, jak to vlastně tady vstupuje do kontrastu ta jistota se toho zaměstnání, přestože vlastně ta jistota tam sice je, ale moc si za to nevydělám. Jakou má podle vašeho názoru budoucnost povolání, které vykonáváte? A tady to postupuje ještě o kousíček dál a dovolil bych si vás upozornit zejména na součet tohoto segmentu s tímto. To znamená, že v příštích 10 letech bude ubývat pozic v tištěných médiích, ale zůstanou zachovaná ta elektronická. A ta druhá, 26%, že dojde k redukci počtu pozic v tištěných a elektronických médiích, dojde k redukci počtu pozic v tištěných a elektronických, včetně médií internetových. To je docela velká skepse. Je to ale docela vlastně něco, co je očekávatelné. To znamená, znovu bych si dovolil vrátit k prvnímu. To znamená k tomu kritickému a sebekritickému postoji, který v tom je. Ale současně z toho dýchá jedna moje poznámka, kterou bych si dovolil, nebo respektive si dovolím to, co z toho dýchá, zdůraznit, a to je to, takhle vlastně vypadá trošku deprese. Současně ale taková ta reflektovaná deprese, to znamená ne ty, co jsou vyvolávány těmi biologickými faktory a toho, co prostě je úplně mimo naše ruce, ale naopak to, co je vyvoláváno tím vnějškem, s čím toho moc nemůžu udělat, můžu se tomu přizpůsobovat, můžu s tím bojovat, má to nějaké možnosti, ale současně tam kriticky vlastně vidím, že tam nějaké limity jsou. Podotýkám, že vlastně, když se člověk podívá ještě na ty předchozí odpovědi, tak vlastně je z toho zřejmé, že zatímco bychom mohli očekávat, že se bude proměňovat profilace té novinářské profese, to znamená prostě bude to vypadat technicky, ta práce trochu jinak, ale pravděpodobně by nikdo nečekal, že bude ubývat lidský faktor ve smyslu, že by těch lidí bylo méně. Protože sice spoustu věcí můžou udělat stroje, můžeme to vytřídit, můžeme to rychleji zanalyzovat, můžeme s tím rychleji dělat různé kejkle, no na druhou stranu ten, kdo to kriticky na konci může vyhodnotit, kdo to může dát do kontextu a kdo k tomu může dát nějaký relevantní komentář, protože něco před 20 lety a protože něco se dá očekávat, tak to je najednou něco, co pravděpodobně asi ten stroj těžko může udělat. Přesto ti lidé nevěří na to, že by v podstatě ten počet míst zůstal zachovaný a jsou poměrně skeptičtí k tomu. A dovolím si postoupit ještě o kousíček dál, která vlastně z následujících možností nejlépe charakterizuje vnímání tohoto povolání v médiích. No, nevím, do jaké míry můžeme vnímat vlastně tu první položku, to znamená, že jde o formu obchodu s informacemi jako určitou míru cynismu. Možná, že to je prostě jenom prosté, jednoduché vyjádření toho, že ano, je to zaměstnání, kde zpracujete informace, někomu je pošlete a někdo jiný vám za to zaplatí. Na druhou stranu vlastně, ale se tady znovu ještě víc, to je velmi malá položka, jde o formu umění, ale to podstatné je tady, jde o povolání, které má vyšší poslání než běžné profese, zaměřené na zisk a jde o formu vzdělávání a kultivace společnosti. Opět, když sečtete tyto dvě položky, tak vlastně tvoří většinovou část toho souboru a znovu z toho vystupuje vlastně to velmi citlivé vnímání vlastně té profese jako něčeho, co prostě není s prominutím stoupnout ke stroji a nabouchat tam to, co je potřeba. Současně to ale právě o to víc podtrhuje ty rozdíly, které tam jsou v tom skeptickém výhledu do budoucnosti. No a když se podíváte, tak tady to graduje, jaké máte představy o své další profesní dráze, tak 2/3 souborů nejsou příliš mnoho. Bavíme se o pouze 2/3 souborů, která vnímá, že s tím nic nechce dělat. A naopak,
chtěl bych zcela opustit 9%, skoro 10% hranice není úplně malá, ale plná čtvrtina vlastně bude zřejmě přehodnocovat, co s tím vůbec chce dělat a jestli je to pro ně vůbec nějaký výhled. Takže když jsem si dovolil tu spekulativní poznámku na téma profesní deprese, mně to připadá, že toto je jakási opora pro takovouto spekulativní úvahu, protože na tom není nic hysterického, není na tom nic, co by nějakým způsobem člověka mělo zaskočit a při zhodnocení, kritickém zhodnocení vývoji vlastně té profese a její pozice ve společnosti, vlastně pokud více než třetina dané profesní skupiny zvažuje, jestli toto je pro ní cesta dál, tak se domnívám, že je to svým způsobem něco docela alarmujícího a je to něco na pozastavení, protože plná třetina profesní skupiny, pokud by měla opustit anebo významně změnit svoje pozice, není zrovna úplně málo. Tolik si asi dovolím k tomu rychlému zhodnocení a těch poznámek. Možná jediná věc, která mě napadla hned na začátku, vidět v tom ještě jednu paralelu tady této studie. Můj kolega, pan profesor Čermák z Masarykovy univerzity v Brně, dělal asi před 15 lety velice zajímavou studii na hercích. A vlastně ten životní styl herců a způsob, jak fungují v tom denodenním běžném chodu, vlastně v něčem tak trochu může asi asociovat vlastně i pozici spousty novinářů právě z hlediska té nepravidelnosti a problému s tou běžnou životosprávou a s těmi běžnými návyky. A že vlastně mezi těmi novináři se zdá, že je patrné i z těch odpovědí, že se tam velmi výrazně krystalizují a profilují ty dvě základní skupiny. Ta část, co sedí v kanclu, relativně v teple, zpracovává všechno počítačem, má nějakým způsobem algoritmizovanou tu práci a nemá ty podmínky až tak špatné a pokud dělá u alespoň trochu slušné agentury, tak v zásadě vydělá i nějaké základní peníze. A zejména vlastně u těch agenturních typů prací v podstatě se pohybují v něčem, čem se pohybuje spousta jejich vrstevníků. Znamená, bavíme se pravděpodobně dominantně o těch mladších do 40 let. No a pak je tam ta druhá polovina, nebo druhá část, no to není asi polovina, ale je to druhá část, která z toho více vystupuje. A to jsou ti, co kmitají jak šrouby, běhají po těch akcích. Nejenom, že někde na té akci rychle něco na koleně nachytat, abych to odpoledne mohl dorazit a večer poslat do tisku, ale vlastně právě i ta nepravidelnost a nejistota a přitom vlastně ta nutnost neustále načítat a něco kriticky sledovat je pravděpodobně něčím, co rozhodně tuhle tu druhou skupinu musí nutně v té životosprávě a v tom fungování minimálně poškozovat z hlediska jejich zdraví. A je to současně pravděpodobně skupina, která, já neznám, jaký je profil mezi těmito skupinami z hlediska těch příjmů, ale domnívám se, že pravděpodobně ta druhá skupina nebude v takovém odskoku, aby se jí to vyplatilo. Je to jenom takové drobné rýpnutí, právě proto, že se domnívám, že tato je mnohem vzácnější. Nechci říct, že ta první, jako bez ní to nemůže fungovat, to je ta masa, která to musí odpracovat, ale vlastně na té základní kritické žurnalistice v tom terénu se domnívám, že vlastně některé věci stojí a padají, ale vypadá to, že toto je vymírající druh, opět znovu opakuju, je to spekulativní dodatek k tomuto celému, ale domnívám se, že toto je vymírající druh, se kterým se budou projevovat právě i ty věci z hlediska té špatné životosprávy a dopadů, které to má na rodinný život a na všechno další. Podotýkám, to rozložení je poměrně velmi normální ve smyslu toho, jak ten soubor vypadá a těch bezdětných a podobně je tam obrovské množství, případně těch rozpadlých svazků, což si myslím, že bude jeden z těch důsledků. Děkuji za pozornost. Jo. Asi netřeba. Jo, já děkuju za slovo. Já jsem teda nebyl ani zpracovatelem, ani účasten toho výzkumu, to znamená, že já jaksi nemůžu vycházet z těch zjištění, můžu jenom nějakým způsobem na ně reflektovat. Nicméně vlastně věc, o které bych tady chtěl mluvit, je rostoucí význam znalosti a pochopení technologií mezi novináři. Protože v České republice historicky se nám technologická žurnalistika hodně posunula k recenzím produktů, na čemž není v zásadě nic špatného, ale chybí nám, protože to je běžná jako spotřební žurnalistika, ale chybí nám nějakým způsobem právě jako reflexe toho, jakým způsobem technologie ovlivňují svět, jakým způsobem ovlivňují politiku, jakým způsobem je politici používají k argumentaci. A tady ta znalost vlastně u novinářů je čím dál tím potřebnější, protože jak se nám informatizuje společnost, tak aby novináři byli schopni držet krok a nějakým způsobem kriticky o ní přemýšlet, tak potřebují právě tady tu znalost. Jedna z věcí, která mě zaujala teď v tom výzkumu, je, kolik
kolik vlastně novinářů přikládá význam tomu, jakým způsobem nebo co jim vychází z nějakých analýz čtenosti nebo chování čtenářů na webu, což je věc, o které my vlastně víme extrémně málo, jak tato čísla vznikají, jak spolehlivé je to hodnocení, respektive už víme, že jako je spíše spolehlivé méně. A právě to, i co jsem měl já možnost vidět v minulosti v médiích, právě ta orientace na, řeknu v uvozovkách, ty klikance a něco, co jsme schopni změřit těmi nástroji na prodávání digitální reklamy, tak jako je extrémně, extrémně nespolehlivé a něco o to opírat je vlastně velmi těžké. A právě ta znalost novinářů, kteří by měli být schopni k tomuhle tomu přistupovat kriticky, což my dneska vidíme, že se tak úplně neděje i proto, že tím ty lidé jako řídí svoji vlastní práci, tak je něco, co prostě do budoucna budeme potřebovat, aby ten obor byl vlastně schopný fungovat. Další z těch věcí bude typicky ochrana soukromí, která nás zase v té digitální společnosti čím dál tím víc trápí a ta předpokládá, že novináři budou schopni vlastně hodnotit technické fungování těch jednotlivých nástrojů online nebo technologických obecně, třeba používaných veřejnou správou, aby byli schopni tedy jaksi kriticky reagovat na reakce politiků. Pokud bych měl uvést nějaký příklad z poslední doby, tak asi jsme zachytili, jak se očkovacímu systému na začátku vlastně očkování proti covidu podařilo nějak jako úplně bez kontroly vypustit ven asi 80 tisíc rodných čísel seniorů. A to byla věc, kterou politici popírali a zvládli popírat asi 4 dny v kuse a vyloženě sázeli na to, a možná to ani nebyl jako zlej úmysl ze strany těch politiků, ale rozhodně to byl zlej úmysl ze strany těch zpracovatelů, kteří tu chybu udělali technologickou, tak byli velmi dlouho i schopni popírat, protože jak v populaci, tak i mezi novináři chybí ta technologická znalost. To znamená, ta argumentace, že nějaká technologie funguje nějak a má nějaké konkrétní důsledky, tak nebyla úplně jako široce přijímaná, nedalo se o ní opřít. A trvalo vlastně poměrně dlouho, než tedy veřejná správa to pochybení přiznala a byla ochotná ho pod nějakým tím mediálním tlakem napravit. Co s tím? Já osobně si myslím, že do budoucna bude mít čím dál tím větší význam vzdělávání novinářů, které jako sebekriticky musím říct, že nám v posledních letech trošku uniklo. To znamená, že jsme měli tendenci jako učit novináře podle starých vzorů a často jsme učili věci, které jsou sice hezké, jako třeba gramatiku, opravdu velmi důkladně, ale už jako poměrně méně potřebné a máme tady potřebnější věci. Takže si myslím, že my budeme muset, řeknu, nechci o sobě mluvit jako akademickém jako sektoru, ale obecně jako my jako novináři se budeme muset zasadit o to, aby to vzdělávání té nové generace, pokud má být stále relevantní, pokud nechceme, aby platila ta odpověď, že většina novinářů si řekne dobrá, radši jsem asi měl studovat něco jiného, tak budeme muset jako aktualizovat to vědění a vlastně podávat to těm našim nastupujícím kolegyním kolegům v takové podobě, aby jim to opravdu tedy k něčemu bylo a aby jim to bylo platné i v té digitální době. Tak děkuji. Já teda rovnou navážu, protože tady bohužel není pan Černý a ty jsi tady, Honzo, jako jediný teďka živý exemplář novináře. Tak mě zajímalo ještě, kdybys mohl trošku zareagovat na to, co už tady částečně padlo a zároveň i nám říct, ty vlastně s tím máš svoji zkušenost, že právě co se týče toho vzdělávání, takže učíš tyhle věci, snažíš se i nějakým způsobem edukovat svoje kolegy, třeba co se týče technologií. Mohl bys tohle nějak víc teda popsat, jak to vlastně funguje, na co třeba narážíš, jaká je z tvý zkušenosti teďka, bez ohledu na ten výzkum, který jsme dělali, jaká je třeba tvoje zkušenost, co se týče opravdu těch znalostí, technologií, ať už to jsou kolegové, řekněme starší, nebo ta úplně mladší generace, o kterých se teda všeobecně předpokládá, že tomu líp rozumí? Asi to není věc, která by byla úplně nová, co tady řeknu. A kolega, který tamhle sedí a chodí ke mně do hodiny, tak mi jistě odpustí. Ale my zjišťujeme, že ani vlastně ta jako nastupující generace, ta mladší, tak na tom není lépe, nežli ty generace předchozí. Spíše v některých ohledech hůře. Ať jsme měli pocit, že jako ti lidé tím, že už vlastně vyrůstali, řeknu, s telefonem v ruce nebo s internetem jako dostupným, tak často jim chybí ta znalost toho, jak ty technologie fungují a jako nějaký jako schopnost se kriticky zamýšlet nad tím, nad těmi jejich dopady. A tohle je věc, kterou prostě asi jistou dobu převládal nějaký pocit, že se vymění, že dojde k nějaké té generační výměně v těch médiích a tím se ten problém vyřeší, ale my vidíme, že tomu tak není. To znamená, že opravdu jako je potřeba se zaměřit na to vzdělávání a teď jako bez ohledu na věk, protože já jako konkrétně třeba moje zkušenost z médií je, že věk není ta určující jako proměna. Že bych mohl říct, že tady ten kolega dobře je mu 50, tak ten ty technologie bude zvládat méně než tady ta kolegyně, který je 25. Nemusí to tak vůbec být. Jo.
ty lidi často mají třeba nějakou technologickou zkušenost, nebo jenom jako tendenci se třeba kriticky zamýšlet nad věcma, které jim třeba úplně technologicky nerozumí, ale tu technologickou část si dostudujou a budou schopní jako kriticky přemýšlet o tom daném problému. No, nevím, jestli jsem neutek z otázky. Myslím si, že dobrý, že neutek. Děkuju. Já bych se teďka chtěl zeptat, asi to budu takhle cílit na vás všechny tři, kdo tady jste. Tam se poměrně jako nám v těch datech rezonuje to, co jsme zjistili, to, jakým způsobem vlastně právě ty data nebo ta statistika a čtenosti, ať už přímo na webu, reakce na sociálních sítích nebo kdekoliv jinde, jak to ovlivňuje ten výběr článků. Ukazuje se, že teda hodně, přestože tady Honza už to vlastně komentoval, že to je docela nespolehlivý. Možná bych chtěl tomu věnovat trošku víc času a zkusit to nahlídnout, ať už z pohledu teda praxe, Honzo, tvý sociologie a i tý psychologie, co tohle vlastně v dlouhodobém horizontu, vlastně tady ta realita, že nám budou, že půjdeme na nějaký zpravodajský web, který nám bude doporučovat články podle toho, co bychom rádi čteli, nebo co si myslí, že bychom rádi četli, co to v dlouhodobém jako hledisku vlastně může přinést nám. A můžu teda poprosit vás, pane Mijovský, jako prvního. Děkuju. No to oholení a postupné oholování, protože ono vlastně to profilování postupně zpřesňuje, že jo? To je prostě proces, který neproběhne jednou, ale to natypovávání vlastně toho čtenáře probíhá neustále. Bez pochyby je to fenomén, který z mého úhlu pohledu může být nebezpečný právě tím tou dlouhodobostí. To znamená toho, že vlastně přes ten okraj dokola budou přepadávat některá témata, na která pokud jsem na ně neklikl v nějakém období, tak prostě mě budou vlastně frekvenčně dostihávat méně. To znamená, to, jak budu natypovávaný, bude ovlivňovat například i spousta nahodilých faktorů v tom, co mě třeba v daném období zajímalo. A ta nebezpečnost toho je, že pokud to nebude umožňovat ten úkrok z toho ven, to znamená, pokud nebude možný to natypovávání třeba vypínat, a nebo nějakým způsobem rušit, resetovat, tak může být docela veliký problém, protože vás to bude vlastně odstavovat od některých témat. Současně to natypovávání nemusí běžet ruku v ruce s tím, jaká je významnost toho daného tématu, což zejména u těch věcí, které jsou dennodenní a které se mě dotýkají velmi výrazně, ať už je to vnitropolitické téma, ekonomika nebo mezinárodní politika, která se mě nějakým způsobem dotýká, konec konců teď je docela vidět v té bolavé době, v jaké jsme, tak to může vlastně některé lidi prakticky úplně odstavovat od některých typů informací, což může být vysoce nebezpečné. Takže jako v dlouhodobé perspektivě. Takže jako já osobně si myslím za moji profesi, já bych to vnímal jako tady to profilování jako velmi nebezpečný fenomén, pokud by vlastně nedostávali ti uživatelé, otázkou je i pokud to budou dostávat, protože oni technologicky ty možnosti mají, ale jestli je umí použít, to je druhá věc. Jestli vlastně toto nepovede vlastně ještě k větší negramotnosti, my proto máme za náš obor vlastně poměrně velmi milý koncept v uvozovkách milý a tím je zdravotní gramotnost. Zdravotní gramotnost populace je extrémně nízká v celém původním východním bloku a ono se to vlastně projevuje i na těchto tématech. To znamená schopnost lidí vyhledávat informace, schopnost lidí ke zdraví, schopnost lidí zpracovávat ty informace ke zdraví a k tomu konceptu patří ještě ta třetí část, také se podle toho umět zachovat v tom běžném životě, v tom dennodenním běhu. To je něco, co je v české populaci spolu s celým východním blokem vlastně na velmi nízké úrovni. Otázkou je, ono to samozřejmě už se koresponduje obecně s mediální gramotností, ale na tom zdraví to skutečně jako trčí v to, že vidíte, jak lidé jsou schopni důvěřovat vlastně informaci, kterou běžně vzdělaný středoškolák s kritickým uvažováním v podstatě rozloží na první dobrou, ale přesto je v populaci veliká skupina lidí, kteří to berou jako seriózní informaci. Já bych ještě jenom dodala, když bych to otočila od těch konzumentů k těm tvůrcům, tak pak, když se budou tvůrci řídit právě tou klikatelností, která často může být mylná, tak se nám stane, a už se to vlastně i děje, že se změní i kompletně, nebo ne kompletně, ale pozmění se ty zpravodajské hodnoty a nemusí jít vždycky o krok jako správným směrem za mě, takže to je možná taky určitá taková hrozba.
Jo, já vlastně jenom navážu na kolegyni, že ve chvíli, pokud, protože nějakou formu doporučovacího algoritmu používá spousta webů, my s tím teď taky skoro okolnosti experimentujeme, ale v případě, že budeme jako optimalizovat na klikance, tak to je jako špatný použití té technologie, protože, nebo na jako objemy, nebo na strávený čas, protože my tím devalvujeme ten vlastní obsah, to znamená, že to není ani jako v zájmu těch autorů, ani toho média. Jakože já bych obecně řekl, že online klikancová reklama není v zájmu nikoho jiného s výjimkou těch reklamních systémů. A já si myslím, že na tohle teď, myslím, že tohle to teď docela pěkně glosoval Michal Půr z Infa, když teď psal nějaký větší článek o tom, co jsou problémy médií. A jeden jako z těch argumentů, který tam on použil, říkal, že pokud jste chtěli dělat web, na kterém lidi tráví hodně času a hodně tam klikají, tak proč jste si neotevřeli porno server? Jo, proč děláte média? Protože jako algoritmická prostě optimalizace na klikance nedává absolutně jako v mediálním prostoru smysl, pokud tvoříte obsah, který má nějakou kvalitu. No a co se týče třeba tebe osobně, nebo když to vemu šířej, tak jakým způsobem ty třeba sleduješ reakce na tvoje články a jak myslíš, že tě to pak ovlivňuje? Nebo třeba ten výběr dalších článků? Jo, že právě, že asi je pro tebe důležitý, jestli se to čte, nevím teďka, jestli třeba ty přímo máš jako přístup k datum toho, jestli tvůj článek zrovna je ve vedení nebo někde na chvostu čtenosti, ale co to s tebou jako dělá? Moje články tradičně mají velmi nízkou čtenost. My jsme, tak protože se věnuju technologiím s přesahem do práva třeba, to znamená, že ty témata, ať jsou jako vlastně těžký na zpracování, tak pak rozhodně nejsou masově čtený, pokud nebereme nějaký volební vizualizace nebo podobné věci, co v tom našem týmu taky děláme. Teď asi jsme o tom vedli nějakou debatu u nás v redakci, protože nám každý den ráno chodí informace o tom, jak se co četlo. A kolega, který 3 týdny zpracovával nějaký komplikovanější politický článek, tak byl trochu dotčený tím, že o řád větší čtenost má článek Zraněný vlk dostal jméno Bubla a dobře se zotavuje. Jo, ale jako ilustruje to kam jako nějaká ta posedlost čteností, kterou prostě jsme mohli vidět a do nějaký míry pořád ještě můžeme vidět v osobách současných šéfredaktorů napříč tím mediálním trhem, tak je velmi nebezpečná. Jo. Tohle není způsob, jak jako měřit kvalitní žurnalistiku. A on už to dneska ani není úplně způsob, jak vydělávat peníze. To znamená, že ta motivace k tomu vlastně jako upadá, proč to vlastně používat. Možná mě ještě k tomu napadá jedna poznámka, protože ono to prosakuje z té běžné žurnalistiky a používání informací i do vědy. A mě například šokovalo, jaké články máme nejčtenější na těch open sourcech, a to je naprosto neuvěřitelné, protože jsou to vlastně ty titulky vědeckých článků, které vlastně bulvarizují ty výsledky té vědecké práce. Takže nejčtenější článek nám tam visí, který začíná Císařovi nové šaty, a na to si prostě kliknou všichni. A ty nejvíce seriózní studie, které mají největší váhu, tak vlastně na těch otevřených platformách mají poměrně velmi nízkou, překvapivě v podstatě velmi nízkou, přestože je zřetelné, že to je úplně jiná váhová kategorie, tak přesto ti lidé kliknou jako prostě na ten bulvarizující titulek a jsou to všechno vědečtí pracovníci, co to používají, to není vlastně pro běžnou veřejnost, tak i tam to vlastně prosakuje tenhle ten trend a funguje to velmi podobně. A všichni tleskají, když je vysoká čtenost, protože se předpokládá, že vysoká čtenost bude v budoucnu znamenat vysokou citovanost. Jo, a jenom ještě jedna věc. Ty ses taky ptal, jakým způsobem já měřím naopak tu úspěšnost. Podle mě je zásadní sledovat v těch oborech, o kterých člověk píše, jednak reakci lidí z oboru. To znamená, jestli jako popsal problém, který ty lidi pociťují, zda ho popsal dobře, nebo zdali se třeba ta profesní skupina proti tomu vymezuje a z jakého důvodu. A samozřejmě, jak na to reaguje buď jako společnost, nebo třeba i veřejná správa. Ne, že bychom si dělali jako čárky pokaždý, když nějakým naším článkem, což se neděje úplně často, že by se nám třeba podařilo změnit zákon nebo nějakou jako praxi zavedenou, která je jako škodlivá, kterou my kritizujeme, ale tohle by nějak plus minus měly být ty cíle. Bohužel jsou to cíle jako špatně kvantifikovatelný. Ta citovanost se trošku kvantifikovat dá. Samozřejmě je to taky s otazníkem a rozhodně to nejsou jakoby kritéria komerční. A je otázka tedy, jaký najít ty komerční kritéria. Vím, že některé média, které mají předplatitelský model, tak třeba sledujou, jaký množství konverzí na předplatitele z toho daného článku mají. To znamená, že ti lidé si přečtou článek od nějakého autora a řeknou si, ano, tohohle autora chci číst i nadále a proto za to budu platit.
Vím, že se to používá, nicméně pořád je to problematický, pořád je těžký říct, jestli opravdu teda tu konverzi můžeme atribuovat tomu poslednímu čtenému článku. A druhá věc je, že to zase přitahuje určitý typ žurnalistiky, který třeba tak není jako úplně toxický, jako ten vyloženě klikancový, ale i tak to jako neohodnocuje tu celou šíři té práce jako s kvalitním obsahem, který prostě nějakým způsobem je jako důležitý. Typicky tohle budou přitahovat jako dobří známí velcí komentátoři, protože ten člověk s nimi souhlasí a řekne si dobře, toho člověka já chci číst a tedy mu za to budu platit. Už méně to bude přitahovat jako kvalitní investigativní žurnalistika, u kterých se člověk naštve, protože zase novináři odhalili, že někde politik něco ukrad, zničil, prodal a tak dále. No, ono, pak právě ještě, když se vrátím k těm doporučujícím systémům, tak pak jako typicky na tomhle tom i můžeme vidět ten to zužování těch bublin kolem těch lidí, když budeme ten obsah tvořit na základě prostě kliku nebo na základě čtenosti nebo na základě komentovatelnosti, tak nám vlastně z toho širokého obsahu toho velmi málo zbyde a zase je pak otázka, jestli je to dobře nebo špatně. Jo, děkuju. Já bych teďka možná ještě to trošku rozšířil. Bavili jsme se tady vlastně o datech, které vychází z toho, jak je to čtený a jak to ovlivňuje tu samotnou třeba i podobu článku. Ale my teď už tady máme v poslední době i další nějaký jako takový technologický novinky, by se dalo říct, který třeba na to online zpravodajství mají vliv. Hodně teďka se experimentuje třeba s generovanýma fotografiemi, jsou i různý nástroje na zpracování textu na automatický bázi. Zeptal bych se vás zase takhle, asi to budu, Honzo, ty jsi prostě teďka bohužel jediný ten jako žijící exemplář novináře, takže to je hodně na tebe. Teda bohužel, jsme za to samozřejmě rádi, ale takhle to tady slízneš. Takže to je asi na tebe, ale poprosím i vás ostatní. Zase, jak tohle to třeba může ovlivnit to naše vůbec vnímání těch médií, když budeme číst nějaký obsah, který byl ať už úplně nebo částečně vytvořený nějakým algoritmickým učením, nebo jak se říká umělou inteligencí. Hlavně to je asi u těch fotek, mířím vlastně, Honzo, hlavně na vás, protože si myslím, že vy jste možná byli historicky první v České republice, kdo nedávno použil velmi ošklivou generovanou fotografii k článku o povolebních datech. Tak kdyby se k tomuhle mohl nějak třeba vyjádřit, jestli třeba tohle provází nějaká diskuze u vás v redakci, když se generuje fotografie, jak vlastně musí být označená, nebo na základě jakých kritérií vzniká, nebo jestli to je třeba tak, jak jsem zaregistroval, že to na někoho působilo, že to spíš byla taková jenom jako sranda a kratochvíle v redakci, ze kterou nakonec měla čest i veřejnost, tak jak tohle vlastně vzniklo? Tak samozřejmě, že to byla kratochvíle v redakci, to o tom jako netřeba pochybovat. Pravděpodobně to teď použijeme zase, protože ve chvíli, kdy se mluví o nějaký umělý inteligenci v žurnalistice, tak se často jako klouže k tomu, začne to generovat ty články, novináři přijdou o práci, něco na ten způsob, ale pokud se člověk podívá, jak jinak je umělá inteligence, která pracuje třeba s textem, používaná jinde, tak naopak to vypadá, že to tu práci zjednoduší, často jako to uvolní ruce kvalifikovaným lidem, jako jsou třeba editoři, na to, aby víc pracovali s autorem a méně řešili gramatiku, méně řešili jako slovosledy a takovéhle věci. To znamená, že já naopak v tomhle tom jsem optimistický jako s takovou výhradou, a to je, že Česká republika tady nebude na špičce, protože my používáme jazyk používaný minimem lidí ze začátku 19. století a v současné době, když jsem teď slyšel odhad, tuším, od Igora Ivana z Ostravské univerzity, oni tam mají takový nějaký větší výpočetní centrum, tak říkali, že natrénovat něco jako GPT-3 pro Českou republiku nebo pro češtinu by vyšlo přibližně na 200 milionů korun. To znamená, že to nikdo neudělá. A země mluvící většími jazyky a jejich novináři, ale nejenom novináři, ale třeba i výzkumníci, tady k těm nástrojům budou mít přístup, zatímco u nás ta věc bude vždycky pomalejší, bude kulhat, to znamená, že zase nás to v tom rozvoji posune jako trošku, se obávám, dozadu. Můžu jenom rychle, kdybys mohl ten systém popsat, jako co to vlastně je z téhle zkratky, možná někteří, ať už tady přítomní nebo online diváci, neví přesně, o čem mluvíš, tak k čemu to je dobrý? Jo,
je to statistický model, nakrmený opravdu obrovským, ale obrovským množstvím nejrůznějších textů, který je schopen několika různých úkolů. Jeden z nich je, že tam napíšete začátek textu, on vám ho rozvine, to znamená, že když tam napíšete nějakého pseudopána prstenu, tak on vám v tom příběhu pak třeba bude částečně pokračovat. Není to něco, co by ta technologie vymyslela, ona to prostě poskládala z těch dostupných věcí, které má v tom korpusu, kterých je tam ale opravdu hodně, to znamená, že ta věc vypadá jako velmi uvěřitelně. Další věc, která si myslím, že je daleko praktičtější v tomhletom ohledu, je právě jako úprava textů, a to nemyslím jenom gramatiku, ale obecně i jako k větší čitelnosti, k dělení toho textu, k jako výpomoci s jeho strukturou. V tomhle ohledu mi to přijde jako velmi, velmi užitečný. V zahraničí to používají studenti středních škol k tomu, aby tím psali školní eseje, což mi vlastně přijde jako velmi dobrý použití, protože ten student se tím naučí jako pravděpodobně víc než psaním té eseje. Rozhodně je to jako daleko užitečnější znalost použít takovouhle technologii a nějakým způsobem jako ji umět reflektovat. Takže jakože konkrétně třeba tady ten model, tak ten je jako velmi zajímavý. Stejná firma, která má tenhle ten model, tak má i modely pro právě třeba tvorbu těch fotografií, což ty jsi se ptal na to, jak by vlastně jsme k tomu měli, jako jak ty fotky označujeme. My po tom experimentu prvním, kde jsme ji označili dost jako nedostatečně, ona sice byla popsaná, ale zobrazovalo se to jenom v některých kontextech ten popis, takže lidi logicky měli otázky, protože to vypadalo jako taková dost surrealistická malba a jedna z těch postav, která tam byla vygenerovaná, vypadala dost jako Bohuslav Svoboda, ač to nebylo cílem. To znamená, že to prostě vyvolalo jako spoustu různých otázek. Nicméně v současné době my s tím pracujeme tím způsobem, že deklarujeme nejenom, že ta fotografie je generovaná umělou inteligencí v popisku, ale zároveň píšeme, jakou umělou inteligencí a jaké přesně bylo to zadání na vstupu textové. Což neznamená, že každý ten uživatel si to může vzít a když to hodí do toho samého modelu, dostane přesně ten samý výsledek. Takhle to nefunguje. Ale je tam ta transparentnost v té míře, že my říkáme, jak to vzniká a samozřejmě to používáme jenom v situacích, kdy to téma není jako závažné. Jo? Nechceme si generovat umělou inteligencí fotky prostě obětí masakru tady v té obci v průběhu válečného konfliktu. Jo, děláme tam věci, když máme nějaký jako právě jednodušší, řeknu zábavný článek, tak doplníme o tady tu formu ilustrační fotografie. Kde by jinak skončila ilustrační fotografie, řeknu nějaká generická z fotobanky? To znamená, že my tím neumenšujeme ten přínos tomu čtenáři. Jo, u běžného zpravodajství se to zatím aspoň podle nás použít nedá, protože my bychom tím snižovali tu zpravodajskou hodnotu, kdybychom zpravodajskou fotografii z místa nahradili něčím, co je generované umělou inteligencí, ale myslím si, že jako náhrada generických fotobankových fotek je to jako adekvátní. Ať se samozřejmě můžeme bavit o tom, zdali by se vůbec fotobankové fotky měly používat jako ilustrační fotografie, ale to je zase dané tím, jak vypadají ty šablony těch článků a že jsme prostě zvyklí tam mít nahoře ten obrázek, ač by tam vždy být jako nemusel, protože prostě u některých témat my nemáme obrázek, který by jako jsme tam mohli dát vlastně. Dobře, děkuji. Já tady mám nějaké, tady nám vyskočil nějaký otázky, jak na Slido, tak na můj hloupý telefon, kde mi někdo píše, že tady nemůže být, ale rád bych se něco zeptal, ale to tady nechám na potom, tento kanál. Takže přečtu tady otázku, je to na pana Majovského, ke komentáři o bulvárnějších, ale populárnějších článcích. Snižuje se kritické myšlení, roste nepozornost a nesoustředěnost, nebo je to tak, nebo to tak vždy bylo a tyto čtenáři neměli prostor se projevovat, nebo se to neměřilo? A pak je tady druhá otázka, opět na pana Majovského, jestli novináři, ta druhá skupina, o které jste mluvil, potřebuje často stále technologie a jak se to promítá na závislostech. Jo, jste vlastně adiktolog, takže toho se to týká. Tak nejdříve k té první otázce. To moc radostné není, protože my na to narážíme v této chvíli při zavádění preventivních programů na školy a narážíme vlastně na to, že v českém školství některé komponenty, které například typicky v severských zemích tvoří poměrně významnou část vlastně práce s dětma, bavíme se zejména do 15 let, to znamená v podstatě základní škola, že některé dovednosti nejsou trénovány a posilovány u dětí způsobem, které odpovídají současným požadavkům. A ty děti z rodin přichází handicapované vlastně tím, že jejich rodiče v těchto dovednostech jsou velmi slabí. Kritické myšlení je jedním z těch konceptů, to znamená, toto je velmi zajímavé, protože ono vlastně tvoří velmi důležitou komponentu právě preventivních programů vůči rizikovému chování u těch dětí.
Takže já to beru trochu takovou oklikou. A musím říct, že nejenom takhle, my jsme ho dřív vlastně mu nevěnovali příliš velikou pozornost, to znamená, že je relativně velmi málo studií zaměřených na tuhletu oblast a současně v tom českém školním systému je to něco, co netvoří ten základní celek. Jak neustále byl ten obrovský tlak, zejména na tu vzdělávací část, tak velmi významně uniká, vlastně dneska sklízíme to ovoce, že to je výchovně vzdělávací proces. A že někdy dokonce i ta vzdělávací část musí být lépe vybalancována a trochu ustoupit té výchovné. A že to není něco, kde ta škola nahrazuje rodinu, ale kde alespoň trochu pomáhá vybalancovávat ty handicapy u těch dětí. Kritické myšlení je jedna z těch velmi slabých částí. To znamená, v mých očích je to něco, co nejenom my se budeme snažit, aby do těch škol bylo výrazně více dostáváno, protože to funguje mimo jiné v prevenci rizikového chování, ale současně je to vlastně velmi zásadní, protože ono to posiluje následně tu mediální gramotnost a zdravotní gramotnost jako podmnožinu. To znamená, já v tom osobně vidím velikou rezervu a velikou budoucnost. Je těch konceptů více, které chybí, ale toto je jeden z těch, který je patrný, vysledovatelný a výzkumně i doložitelný na české populaci. A k tomu druhému, no jasně, že se to bude promítat, to znamená větší a větší technologické zastoupení při té práci bude sebou přinášet logicky i ty nežádoucí věci. A bavíme se vlastně opět o tom, že ti rezistentnější jedinci, to znamená ti, kteří v tomto kontextu myslím jedince, kteří si uchovávají tu jednu nohu z kruhu ven, to znamená, že vnímají, že asi nebude dobré sedět u toho třeba 8 hodin v kuse, že něco budou muset ještě udělat taky jiného, než půjdou spát. To znamená vlastně ty základní seberegulační dovednosti, což mimochodem velmi úzce souvisí s tím předchozím tématem, protože to je ta druhá oblast, kde děti se pokoušíme lépe trénovat a vkomponovat to do té preventivní práce. A toto se týká i těch žurnalistů. A problém je v tom, že ta starší generace, která na tom nevyrůstala, musí ty seberegulační dovednosti získávat za pochodu, protože ty technologie do jejich života vstoupily ve vyšším věku a oni neměli možnost vlastně tím běžným přirozeným způsobem získávat ty seberegulační dovednosti, aby s těmi nástroji uměli zacházet tak, aby je nepoškozovali. Jinými slovy, například já nejsem tak veliký pesimista vůči technologiím u dětí, protože jasně, že je tam spousta dětí, kterým to ubližuje, ale obecně to je spojené s tím, že jejich rodiče to taky nezvládají a v celé té rodině je problém jako veliký s tím, jak technologie je vlastně masí a nejsou schopni se zregulovat. Ale tady se bavíme o něčem, kde to, co ty běžné děti mají čas od malička vstřebávat a kde se učí s tím zacházet a učí se to zregulovat, tak tyhle dovednosti se vytváří poměrně dlouhou dobu a čím dříve s tím začnete, tím lépe se to bude budovat. A když vás to potká v druhé polovině života, tak tenhle ten pozvolný proces a zvykání si na tu technologii nemůže proběhnout tímhletím běžným přirozeným způsobem a je jasné, že jste zranitelnější než ta generace po tím. To je potom ty odpovědi na otázky, proč na to porno ty chlapi tak prostě strašně často koukají a často jsou potom neschopni normálně pracovat, když polovinu nebo ještě víc pracovní doby, teď omlouvám se za tu zkratku. Jako souvisí to prostě s tím, že opravdu tam nebyl ten pozvolný proces zvykání si na tu technologii a učení se s ní zacházet a vědomí toho, co musím udělat, abych si od toho odpočnul a nějakým způsobem vyvážel to, že jsem 8 hodin momentálně dělal něco, co zatěžuje jednostranně moje tělo i mysl, jestli jsem na to odpověděl. Jo, děkuju. Ještě tady jedna otázka tady ze slajda. Já se ptám mezi tím tady do pléna, jestli tady nějaká otázka se rýsuje u někoho. Zatím ne, dobře. Tak se zeptáme, je tady otázka na Kateřinu. Kateřina je také vyučující na FSV. Jak vnímá zájem studentů o technologická témata? Tak já si myslím, že na tuto otázku se nedá odpovědět plošně, ale myslím si, že obecně třeba u našich studentů, tak když se to vhodně podá, tak je ten zájem o ta témata poměrně vysoký. Myslím si, že řada právě našich studentů na Fakultě sociálních věd, konkrétně teda na Institutu komunikačních studií a žurnalistiky, má ten mezioborový přesah a právě častěji a častěji jsou si vědomi toho, že ty technologie a média spolu souvisí. A
často taky oni sami cítí nějaký deficit v této oblasti, takže s potěšením můžu konstatovat to, že zájem o tyhle ty témata vzrůstá a myslím si, že je to dobře. Jakože zájem studentů rozhodně cítíme, ano. Dobře, děkuji. Je tady nějaká, vyrojala se nějaká otázka tady z publika? Ano, výborně. Tak teďka doufám, že jsem to správně pochopil, že vemu druhý mikrofon. Ne. A kdo se hlásil? Pardon. Asistovat. Dobrý den, Tomáš Hala, Institut komunikačních studií a žurnalistiky. Já jsem se chtěl zeptat pana Cibulky, jak jste zmiňoval, že se setkáváte s tím, jako v rozhlasu, že si lidé radši přečtou to, že, já jsem teď zapomněl, nějaký prostě bulvární článek. Vlk bubla. Ano, oproti nějakému jakoby analytickému článku, který má nějakou vyšší, řekněme, vzdělávací informační hodnotu a nad kterým byla strávena větší část práce toho redaktora. Do jaké míry je to dáno tím, že prostě ve společnosti je vždycky zájem o nějaká bulvárnější témata a do jaké míry je to tím, že to hodně amplifikují různé doporučovací algoritmy jako Google News, který má třeba člověk ve svém mobilu na Androidu, pokud si to nějak moc nenastaví, kde to automaticky doporučuje prostě co by se měl číst a často tedy vlastní zkušenosti, to jsou témata, která jsou vždycky nějakým způsobem bulvární, aspoň s bulvárním titulkem, anebo například i v Edge, kde ten, do jaké míry je to amplifikovaný tímhle? A obecně tam je jako těžký říct, jestli ve chvíli, kdy ten čtenář, nebo takhle, ve chvíli, kdy máme nějaký, řeknu, jako lehčí článek, jestli to prostě nepřitáhne i jiný typ čtenářů. Jo, že to jsou lidi, kteří prostě ten obsah jako jiný nekonzumují, ale konzumují tady ten třeba, protože má pěkný titulek, pěknou fotku, tady v tom případě toho vlka, že jo, je to pozitivní zpráva, to znamená, že třeba i bude nějaká větší tendence si to jako sdílet mezi lidmi a lidi, který jako zaujme tady to a nezaujme je politická analýza, jako vždycky bude víc. Takže je to spíš ten, nechci říct, že je to problém, ale spíš jako tady ten obsah se jako šíří, řekl bych, dále do skupin, který nekonzumují a jsou, FNZ si na to nechávalo dělat nějaký průzkumy, jsou prostě lidi, kteří nekonzumují drtivou většinu zpravodajství a zajímá je prostě jenom, jako řeknu, zábavný obsah, na čemž jako není nic špatného. Tak možná je to spíš způsoben tady tím efektem. Byl bych hodně opatrný k tomu nějakým způsobem přeceňovat nebo kvantifikovat přesně dopad různých doporučovacích systémů. Třeba co má hodně velký vliv na český média je Seznam Feed a Seznam dělá curation, prostě, že to, no, že do toho zasahují, aby, že kurátoruje prostě, super, že ten obsah takovým způsobem, že tam není clickbait, že tam není bulvár. Jo, a vzhledem k té palebné síle, kterou má Seznam díky homepage a díky tomu, jak je jako hluboko v českém internetu, tak tady to má vlastně veliký vliv a asi bych si troufnul tvrdit, že větší než Google News. Vlastně. Další věc je, že u jakýkoliv snahy o amplifikaci obsahu přes reklamní systémy, to znamená Google, Facebook, to jsou ty hlavní, tak my jsme hodně odkázaní na to, co nám vykážou ty poskytovatele těch platform, který mají tendenci nadsazovat ty své čísla. V případě Facebooku je to naprosto bezostyšně lhát. A tohle může jako hodně zkreslit to naše pochopení toho problému. Jo, pořád musíme myslet na to, že to jsou reklamní firmy a kromě toho, že oni prodávají reklamu, tak zároveň prodávají i sebe. A je otázka, jak my můžeme důvěřovat informacím, které nám tady ty jako společnosti poskytují. Osobně ta moje důvěra je extrémně nízká. Tak ještě je tady nějaká další otázka z publika? Ano. Děkuju. Dobrý den, Filip Lukáš. Mám dotaz asi na pana Cibulku, na paní Turkovou, ohledně toho, jak vlastně ohledně novinářskou práci, fakt, že na Twitteru jsou novináři asi nadzastoupení nebo používají Twitter ve velké míře k tomu, aby nějak měli nápady, čerpali vlastně nápady na své články, ale s tím, že pak asi většina jejich článků je sdílená a čtena na Facebooku. Jestli vlastně to nevede k tvoření nějaké vlastně zvláštní zpětné vazby, nebo se zpětná vazba není přerušená,
nebo jak tady to vlastně vnímáte. Děkuju. Tak skutečnost, jakože Twitter je v České republice, nebo byl před pandemí, hlavně teďka se to jako lehce změnilo od té doby, primárně novinářská a politická sociální síť, tak je známý a myslím si, že ta zpětná vazba určitě není přímá, ale novináři jako typicky působí i na Facebooku, takže si myslím, že pak, když se tam strhne nějaká velká diskuze, tak určitě nejsou vyloučený z toho, aby mohli nějakým způsobem reagovat. No, taky bych asi byl opatrnější s tím tohleto nějakým způsobem přeceňovat. Jasně, jsou novináři a jsou témata, které vznikly na Twitteru a odehrály se do značné míry na Twitteru, ač měly dopad v nějakých konkrétních článcích, ale rozhodně bych neřekl, že je to nějaká podstatná část žurnalistiky, k čemu jsou samozřejmě sociální sítě a zejména tady i Twitter, zejména, že Twitter je oproti Facebooku daleko transparentnější v tom, k jakému množství obsahu se člověk může dostat, tak je podstatný v tom smyslu, že my tam máme vyjádření politiků, která ne vždycky jsou úplně perfektně cizelovaná, ne vždycky úplně ten politik tam pustí tu informaci, kterou chtěl pustit. To znamená, že je to podstatným zdrojem nějakých jako typů informací. Jo, politik tam dá třeba fotografii, pochlubí se fotografií z nějakého zasedání a najednou se ukáže, že na té fotografii jsou možná lidé, kteří by se chlubit neměl, nebo že je to nějaké téma, které jako vlastně tady ten politik vzhledem ke své voličské struktuře, teď narážím na jedno velmi konkrétní téma, na kterém pracujeme, tak že prostě najednou zjistí, že to možná nebylo úplně nejvhodnější a zatímco tiskové oddělení by mu tady to jako zajistilo, že se to nestane, tak tím, že on jako komunikuje s těmi svými voliči napřímo, protože to zase má nějaké výhody, je tam uvěřitelnější, sbírá tam ty body, tak díky tomu my máme možnost se dostat k nějakému dalšímu obsahu, který se nám hodí. Proto jsou třeba super užiteční služby, jako třeba Hlídač státu, který archivují zpátky tady ty jako sociální sítě politiků, protože je fajn mít možnost se podívat na to, co se tam dělo, děje, když to ten politik smaže. Typicky, že třeba po nějaké politické kauze začne promazávat fotografie, kde byl s tím druhým obviněným na fotbale, na hokeji, na svatbě, dělal mu prostě svědka a tak podobně. Tak je tady další otázka někde? Určitě. Dobře, děkuji moc. Já bych se zeptala i jako vedoucí jednoho panelu, který bude potom, a to jsou technologie a lidé se speciálními potřebami, protože bude to otázka na pana Mijovského. Nevím, jestli jste tady byl vlastně od začátku a v tom výzkumu se projevilo, že vlastně většina, nebo řekněme takhle dvě třetiny ze vzorku 620 respondentů se myslí, že právě informovat o této skupině lidí se speciálními potřebami by měly i veřejná, i soukromá média, veřejnoprávní média i soukromá. A potom se ale ukazuje v dalším grafu, že vlastně většina z nich, 4 z 10, vůbec toto nedělají a potom, že 38% vlastně neví, jestli jejich média vůbec mají nějaké jako přizpůsobené obsahy, což znamená asi ne, protože například v případě, když máte stránku uspůsobenou právě pro uživatele českého znakového jazyka, tak tam bývá takový ten znak těch ručiček a to je docela nepřehlednutelné, takže spíš si myslím, interpretuji, že moc asi ne. A moje otázka zní, my jsme se ptali právě panelistky, proto jsem koukala, jestli tady je Dity Horochovské, jestli podle ní reflektují současná média reálná rizika a příležitosti využití technologií. A ona odpovídá něco moc zajímavého a prosila bych vás o komentář. Ona říká, domnívám se, že současná média čím dál více informují společnost o nových technologiích, což je určitě dobře. Přesto si myslím, že se lidé obávají znát více asistivní technologie, to jsou technologie, které pomáhají lidem se speciálními potřebami, protože si nechtějí připouštět často realitu a možnost, že by právě tyto pomůcky potřebovaly. Neboli moje otázka je zatím možná nepoměrem, že ano, novináři by o tom měli informovat, ale já jako novinář o tom neinformuji, strach, že to nechci vědět, že s tím nechci mít nic společného. Je to trochu provokativní otázka. Děkuji za ní. Myslím si, že to nebude mít tak úplně jednoduchou odpověď, protože z části bez pochyby ano, ale ty motivy, které lidé mají k odmítání těchto témat, jsou trochu bohatší.
Ono je to dobře vidět například i při integraci postižených dětí ve školách. Já si zase pomůžu teda trochu víc z toho mého oboru, protože například spousta rodičů, je to opravdu někdy překvapivé a ta reakce bývá velmi bolavá, obtížně zvládnutelná, například zcela otevřeně deklaruje, že si nepřeje, abych jejich dítě se dívalo na tělesně postiženého a bylo s ním v jedné societě ve třídě. A normálně to i takhle komunikují na setkání třeba s těmi pedagogy a s vedením té školy. Jinými slovy, já se domnívám, že to bohužel se fakt nevyhneme tomu zobecnění, že to je něco, co v té společnosti je mnohem širší, nejde jenom o ten strach, o něco, co je nepříjemné vidět. Pro některé lidi je to nepříjemné to vidět. A současně ten kult zdraví, které, promiňte mi tu zkratku, ale pomáháte budovat v té společnosti. Já vím, že ti, kteří sedíte, asi tady zrovna nepatříte k tomu vzorku, který by to driveoval, ale jako ten, je to tak silné, je to všudy přítomné a je to napříč tím mediálním světem, že to vytváření vlastně kultu zdraví, kultu mládí, dokonalosti, jo, to jsou prostě ti dokonalí muži, kteří zvládají všechno, včetně výchovy dětí, vaření a podobně, a vedle toho jsou prostě strašně s vysokým sexepílem a prostě všechno. A pod kopírákem ten opak těch dokonalých žen, které jsou schopny být matkami, milenkami, prostě hospodyněmi, prostě všechno, tak toto je něco, co vlastně najednou vytláčí z té společnosti menšinové vnímání menšin, citlivost vůči těm menšinám a současně vlastně posiluje de facto xenofobní nastavení a vytváří dojem, že to není normální a že se s tím nemáme potýkat. Ono je to vlastně velmi dobře vidět, když se dělají, opakovaně to dělá Sociologický ústav Akademie věd, kdo je ve společnosti tím nejméně pozitivně vnímaným sousedem. Ty výsledky dominujeme stále my s těmi injekčními uživateli. To znamená dokonce za náš obor je kdejaký jiný uživatel v podstatě akceptovatelný, přestože může být pro ty lidi fakticky nebezpečnější, ale ten injekční uživatel je prostě ten, kdo tam trčí na ten vršek, dokonce přesahuje všechny psychiatrické jiné diagnózy. A je to skutečně, já se domnívám, mnohem širší fenomén, který fakt jako souvisí nejenom s tím strachem, ale současně s tím, že neuvěřitelně silně pomáháme budovat v lidech ten pocit, že normální je být zdravý, mladý a silný a happy, a že vlastně, když tohle není naplněno, tak v podstatě je něco špatně. To vidíte, ty děti se třeba stydí za to, když jsou, jako když mají smutek. Jo, ale oni to vidějí na těch jako svých rodičích, protože mnozí jejich rodiče mají pocit, že když jsou smutní, tak na to musí zobat, jako co mají schovaný v kabelce. Protože smutek nepatří do života. Jo? Znamená, prostě vytváříme tyto stereotypy, nezdravé stereotypy a nebezpečné stereotypy a toto je jeden z důsledků, že v podstatě vidět někoho, kdo je postižený a někoho, komu je na blízku, tak mi to kazí snad estetické vnímání, nebo já nevím co, jako já omlouvám se za ty zkratky, ale snad jsem srozumitelný a bohužel jako já si myslím, že jediné, co se s tím dá dělat, protože to násilné implementování a takové to, co občas vidíme, jak je to na silu tam všude dostávané a procento takových a procento takových, ne, já myslím, že ta přirozenost, s jakou s tím budeme zacházet a ten naprosto běžný, normální, obyčejný lidský přístup je to, co prostě tomu chybí nejvíce a že naopak je to kontraproduktivní, když by to bylo prostě nařizované v kvótách a podobně, bylo na tlak. Ale vyžaduje to nějakou základní disciplinu a integritu těch lidí, kteří to těm dětem pak doručují. To je druhá věc. Jo, já jenom k těm asistivním technologiím, protože já jsem se s tím setkal jenom jako ze strany vývojáře v rozhlase, když jsem něco programoval. Tam je strašně důležitý mít ideálně jako kolegy ty uživatele těch technologií. Jakože úplně konkrétní případ, já jsem programoval věc, přes kterou si lidi můžou vyhledávat frekvence jednotlivých vysílačů, aby si to mohli naladit. A samozřejmě tím, že spousta jako našich uživatelů nebo posluchačů je nevidomých nebo nějakým způsobem silně slabozrakých, tak ta věc měla ty technologické parametry, aby těm lidem usnadnila jaksi používání toho nástroje. Nebo jsme si to mysleli do chvíle, když než nastoupil nevidomý kolega, který říkal, jako by chlapi, ne, to prostě nefunguje, to je celý špatně. Jo, a jenom jakože tím, že je to kolega, se kterým jsme to prostě mohli konzultovat jako obratem, tak jsme byli schopni to jako postavit prostě, aby to opravdu fungovalo. Protože ta znalost těch asistivních technologií je strašně nízká. Ono ani jako ta jejich technologická popsanost není jako úplně dobrá. To znamená, že jako ty
Asistivní technologie, konkrétně na webu, nejsou úplně zapečený v těch technologiích tak, jak my jsme je zvyklí používat. Měly by tam být v rámci nějakých standardů, ale prostě nevěnuje se jim taková pozornost. To znamená, že prostě to jako v praxi výrazně kulhá. A já si myslím, že tam je prostě důležitý, aby tam jako byla ta komunikace s těma uživatelema té technologie, protože bez toho to prostě fungovat nemůže. Jako nemůžeme to designovat pro člověka, který nevíme, jak to používá typicky. Tak, já moc děkuju. Bohužel se nám naplnil čas. Já jsem tady ještě měl připravený spousta krásných otázek, třeba o tom, že se řada časopisů ruší a přesouvá na sociální sítě v čele s časopisem Moje psychologie, dieta a moje zdraví, ku příkladu. A bohužel na to nezbyde čas, tak se k tomu dostaneme někdy jindy.